Brzo! Nemá vízi pod kontrolou balón! Pokud budete sledovat trénink spartianského Ačka Václava Jílka, nemůžete přehlédnout. Vysoký asistent trenéra je hodně slyšet, zejména při složitých kombinačních cvičeních, které připravuje a ze kterých se hráčům motají nohy i hlava. Tak jsou to jakoby základní tréninkové prostředky, většinou které předcházejí té hlavní části té vlastní hře. A víceméně dá se říct, že se v nich snažíme budovat ty základní principy herní každého hráče, individuální. To má dobrá práce s prostorem, kvalitní převzetí a vůbec celkový ty principy základní, které chceme u těch hráčů rozvíjet. To znamená, je to zaměření na základní principy individuálních herních dovedností. Hledá Fafa zase odskok někde v tady té druhé polovině. Podle toho, jestli tady přijde modrá, tak si odskočím sem. V momentě, kdy tam bude zase jiný hráč, nebo bude tam volno, tak tam půjde sám. Jo, dívejte se po sobě a zase jenom dohraju, schovám se mezi na úroveň. A zase odehrajou, vyskočím, přeberu, dávám a pořád na dvojky jedeme dokola, jo? Jílka při trénincích přehlédnout skutečně nelze. Instrukce svým hráčům předává s neuvěřitelnou energií a zápalem. Takový přístup fotbalisty jednoduše musí strhnout. Myslím si, že energie trenéra je hodně důležitá, že ti hráči pak vlastně vidí, že i tomu trenérovi na tom záleží a myslím si, že daleko lepší je prostě energicky tomu hráči říct, buď ho pochválit, eventuálně mu něco vytknout, samozřejmě v dobrým, to znám, spíš mu poradit, že je daleko lepší pro něho dostat vůbec nějakou informaci, než vůbec žádnou. Šrancíku, to je ono, hledejte, dívej se po sobě, kontroluj prostor pořád, kde je modré, kde je volno. Tam je plno, Filipe, tak si běž na něho klidně. Pořád se nabízíte, stejně jako ve hře, se nezašíváte někde, za hráčem, odpočíváte, rychleji, zastaví se ti balon, pozor na to. Zase, balon pod nohou, přeber to nahoru do pohybu, hop! Teď jsme si maličko foukli už, dobrý, pojď, vyměň poslední. Realizační tým si dává pozor na to, aby tréninky nebyly jednotvárné. Kombinační cvičení se mění v několika variacích a Spartané se tak rozhodně nenudí. Dneska tady je prostě partie lidí, který si myslím, že velmi dobře smýšlí vůbec o těch základních věcech, to znamená, společně se snažíme připravit takový cvičení, který spíš vychází z daných utkání nebo respektive v rámci kterého chceme rozvíjet nějaký i taktický parametr, aby to nebylo čistě izolovaný jenom na nějakou individuální činnost. Stačí, pojďme. Ještě trošku, já to musím zase připálit. Přechystat. Dobrý, tady v té první fázi průpravný půjdeme dál s golmanama.